Da mávám, jsme na odpadky. Krásný den, milí diváci, cest k sobě. Vítám vás u naší první akce úklidové. Jak můžete slyšet z okolí, už i ptáčci zpívají. A 1. dubna se blíží neskutečným tempem. Takže cesty k sobě vyrazily do ulic, cesty k sobě vyrazily na úklidovou akci. A jdeme trošku pročistit naše okolí, aby se nám tady lépe žilo. My jsme se připojili k úklidové akci Uklidme Česko, kterou určitě všichni dobře znáte. Kdyby náhodou ne, tak se připojte na uklidmečesko.cz. Tam získáte veškerý důležitý informace. A my už teďka se vydáváme na lov za odpadky. Jak to se mi domů může přivízt a vyhodit tady trubku od vysivače? Šroubová. Tak a necháme ji tady a tam tady to nabere. Někdo chodí do posilky, někdo chodí uklízet. A ono to není na první pohled vůbec vidět. Ale pak když se koukneš. Víš, ono se to nezdá. Jo, tak tady na takovým malinkatým kousíčku. Přesně. Jsme už nazbírali takový bordel. Ano. Je tady Lego, všechno na co pomyslíš. Neuvěříte, co jsme tady ještě nenašli. Jo. Ty vado. No. No, to je hezký, ale pěkný je. První pomoc musíme udělat. Je to posvěcené. Ano. Bude to krásné, zdravé. Alžbětka mi teďka říkala, jak je důležitý sbírat, uklízet na jaře a na podzim, protože to není ještě zazelenalý, že... že ještě jako ty odpadky jsou právě vidět. Cyklisti. Nebo jak se to cyklisti, já nevím. Nějaký turbo. Jestli máte nějakého silného chlapa v rodině, doporučujeme chodit uklízet se silákama. Jdeme! Takhle, jak se pracuje. Jsme na čerstvém vzduchu. Přesně tak. A hlavně pomáháme přírodě. Odpad z přírody sám nezmizí. Děkujeme, že pomáháte. To je hezký. Uklidme Česko. A mají novou aplikaci? Kam s ním? Určitě si to stáhněte, můžete pomoct ještě víc. Zadarmo! Jupi! Tady si taky někdo vyhodil z kopítka, hele. Nějaký cyklista. Nějaký brambůrky. Je to nádhera. Je to nádhera. Jo, Alžbětko, ukaž, co to máš. Tadyhle. Rachejtle, no, ze Silvestra. Je to 300 metrů, co jsme zahodili už dva plný pytle a už máme zase skoro naplněno. To jo, teda. Tam jsme podcenili situaci, máme málo pytlů. No, tak je dobrá rada pro všechny diváky, ale si dost pytlů. A když se zaregistrujete jako organizátoři úklidu, tak vám Uklidme Česko pošle takhle nádherný tričko. Uklidme Česko a když se otočíte, tak vzadu je uklidmečesko.cz. Je to opravdu hezký tričko. A pošlu vám i pytle. Ty dostanete, i když se připojíte, jenom jako dobrovolník na úklid. Dostanete pytle a nějaký rukavičky. Pardon. A jak se to všechno probouzí, ta příroda, co? To je krása. Tráva jak roste už. Tady je to podceněný několik let. Ale mám ho. A má... Hezký. Hezký. Zatleskáme. Ale juhu. V té přírodě se ale ulevuje. To teda. No. Je fajn se nejdříve domluvit s obcí nebo s městem, kde byste chtěli uklízet, protože oni tam mají taky třeba naplánovaný nějaký akce už uklidový. A je potom určitě fajn si domluvit s nima odvoz pytlů, protože, jak vidíte, za neskutečně krátkou vzdálenost máme už 4 pytle a je prostě fajn, když to potom někdo odveze. A kde bys tím bydlíš, čeho si adresku, nebo jak to je? Jo. Mám zvláštní přírodě. No veď, já vím, já jsem státěr, tady mám vzťah k tomu těž. No tak to se nedivím. Hej, tak se majte. Slovensko milujeme, tak mějte se. Mějte se.
teď jsme tu potkali jednoho pána. A on se nás ptal, jestli se má uklízet jenom nějaký jako den, nebo jestli se může uklízet kdykoliv. Tak jsme mu říkali, že může uklízet opravdu kdykoliv. Je to úplně jedno, nemusíte čekat na úklidovou akci. Dokonce tady Alžbětka říkala, to jste asi neslyšeli, ale Alžbětka říkala, že je fajn, aby když jdete na procházku, ten pytel není moc těžký, abyste si ho vzali pěkně do ručky a koukli se po svém okolí, jestli není třeba potřeba někde něco poladit, vyhodit, uklidit. Dostali jsme úklidovou KPZ-ku Uklidme Česko ve spolupráci s Tierra Verde. A je v tom takhle krásný hygienický gel. Rukavice jednorázový. A ještě pytel. Ideální věc do baťůšku, na kolo, na procházku, nebo do auta, kamkoliv. A hned je problém vyřešený. Nakoupit to, aby se bude všechno vyřešit. To jo, už to pučí. Ano. Tak my máme konec uklidové akce. Tady jsme nazbírali několik pytlů a to se těšíme za rok.